Takže zda lidi, já vás vítám u novýho videa a tohle video je další let's play z naší úžasné série Far Cry 4. Far Cry 4 a čus kámo. To piče, já jsem debil. Máme tu trošku sešlost, protože ještě těsně před natáčením. No prostě mi jsem přijel nákladňák a já jsem ho sundal. Takže teďka vám ukážu aspoň na začátku hned hezky takhle epizody. Jak to vlastně tady funguje s těma nákladňákama. A kdyby mi trošku padaly FPS, tak se vám omlouvám, ale ještě k tomu tady renderuju zrovna videjko, takže asi tak. Každopádně, ještě si trošku snížím hlasy dost, že to mám na reprákách, aby nebyla ozvěna. Dobré, tak. A... No a tady už tam hlásí, vlastně ten, ty nákladňáky to funguje tak, že jsou prostě nákladňáky, rozsekej to v okno ty vole, ty kokot. Fungují tak, že když je zabijete, nebo když prostě skurvíte řidiče, tak je musíte vlastně, taky musíte vlastně převzít a dojet s nima do nejbližší tý základny vaší osvobození. A za určité vlastně jsou za to taky odměny, zpřístupní se vám zbraně a takovýhle hovna. A potom se vám zpřístupní jedna výborná zbraň, exkluzivní, a to je AKčko s tlumičem, nevím jak se jmenuje, ale vím, že je hodně dobrý, takže to bych rozhodně chtěl. A... No, jo, vzpomněl jsem si, že v minulém díle jsem si opět nekoupil ten zasraný wingsuit, čili dneska už si ho koupím, protože já jsem měl zafixovaný, nevím proč, že ho musíte z nějakého důvodu získat v nějaký misi, protože ve Far Cry 3 to tak bylo, jak jsem to tak asi měl zafixovaný, nevím, každopádně tady to je tak, že si to můžete sami koupit. Takže, už jenom 450 metrů, to tam jsem hned. Ale jako musím uznat, že ten nákladňák celkem fakt docela fičí, jako. Jezdí docela rychle, radši to vezmeme po té cestě, protože ten nákladňák bych vážně nechtěl ztratit. Dobré, zatočím to tady jak zmrt. Řežu zatáčky jak vaše máma, ty vole, když ji nasrete. A ona jede domů střídních schůzek, no. Dobré, už jsem tam, už jsme skoro tu. Tady už to vidím, už jsem zde. Jaký jsem? Řekněte, že jsem úžasný plus. Tak, výborně. Ups, luck. Zboží doručeno, udělený i bonusové ZK a K doplněna munice, výborně. To je jedna věc, ale dá se tím samozřejmě i odemykat různý věci. Tak, jakožto teda první věc, hned jdeme do obchodu. A musíme koupit wingsuit, protože musíme koupit wingsuit. Tolik nových zbraní, výborně, letající oblek, zakoupit prosím. Takže výborně ty vole, to jsem ani... Já jsem kretén, já jsem si nekupoval zbroje tu ty hovna. Dobře, každopádně tady, zpřístupnili se nám no, hodně zbraní, wow, nebo jako ne úplně hodně, ale jako rozhodně je toho víc. A máme dvouhlavňovku, máme minomet, teda granátomet, kup to, rychle to kup. To musíme mít, dáme pánové, granátomet je absolutně nejlepší. Dám si ho místo luku, protože jsem magor. A barvičku, musíme mít barvičku, dáme si na něj třeba. Tyhle tady není žádná hezká. Jediná hezká je tohleto. No tak jako hele, je to granátomet, takže co byste čekali, ale teda novou pistolku si asi nechám tu, co mám, protože ta je prostě dobrá. Ale co mě hodně láká, je ta sniperka, protože ty vole. My máme MS16, beru MS16, protože MS16 je naprosto cool jak cool. Bum, prcními jsem, brouku, hlavně tlumič, co se ví, optika, optický mířidla, jo, ty jsou výborný, myslím, že ty bych si měl rozhodně koupit. Ty vole, já už mám jenom 137 000, ono to šlo rychle. Dobré, ještě barvičku, tady fakt nejsou žádný takový, tady fakt nejsou žádný hezký. Tu bílou si vemu, tyhle, to je sice, no, mně přijde nejhezčí. A exkluzivní, ta zbraň, která se vám odemkne, je... Je to tohleto, tu ten variér. Vidíte, uneste dva nákladňáky v misích typu královský náklad, to je ono. Takže já myslím, že to je všechno, ještě teda
můžu, jo, a dostanete taky 12 zkušeností za to, což je taky úžasný. Munice na maximum, ještě můžu prodat za 66 tisíc. Dobré. Co mi hlásíš? Jo, děkuji za ty zásoby, které jsem přivezl tím nákladňákem. Není za co, kámo, je to moje práce, hej. Od té doby, co jsem Kiratu, tady dělám jenom samý píčoviny. Takhle vypadá ta optika MS-16, je to velice výborné. A dámy a pánové, seznamte se. Jo, to je ono, baby, to je ono. Dobrý den, co tu pro mě máš? Vražda. V místním chrámu se stalo opiové doupě. Běžte tam a nenápadně zlikvidujte velitele. Vezměte si jeho psí známky a pokud to bude možné, ukryte tělo a způsobte chaos. Nebo nespůsobte chaos, nevím. Dobré, takže 300 metrů, zkusíme ten wingsuit. Jo, zkusíme wingsuit. Hop! Hoho! Damn! Takový bug, který ve Far Cry je, že když hodně blízko právě země spustíte padák, tak je velká šance, že se AJ zabije z nějakého neznámého důvodu. A ten bug mě kurevsky velmi hodně sere. Ale no, já bych tady mohl dát ještě jeden wingsuit. Ještě jeden. A pojď! Yes, je to obrovský šetřitel času. A vůbec vám to ulehčí práci a všechny ty hovna. Vidíte, že teďka jsem v podstatě už v polovině tý velký louže? Louže! Z bláta do louže. Počkej, to jsou nepřátelé. Jo, to jsou civilisti, dobrý. A prostě to ušetří čas. Dobrý den, co tu máte, vy svině? Tentokrát už tu mám tohleto. Vážně, vlastně, ty vole, blblblbl. Ta MS-16 je vážně dobrá. Ale já nikoho... Do prdele, mě někdo volá! Je to možný? Dámy a pánové, omlouvám se za střih, volal mi jistý člověk a já jsem to s ním vyřídil jako s těmito hajzly. Dobrý den, dámy a pánové, co pa to tu, proč vás oslovuju, kurva, dámy a pánové? Vy jste, dámy a pánové, vy, mý úžasní diváci, jste, dámy a pánové, a vy se rozhodně nezabijíte, zabíjejí se tu ty zasrané kurvy. Každopádně teda, já bych to chtěl udělat stealth, protože já jsem takový stealth master, to všichni ví. A každý se to dozví, kapa. Dobře, takže ty tu jako tady, co tu děláš, ty tu čmoudíš, hajzle? Dobrý, ten mě neslyšel a já slyším ale vosí hnízdo. Dobré, hele, tebe říznu. Říz? No, já jsem mohl dát likvidačku, nevadí. Předvedeme si, no, co si... Kámo. Ještě stí, že to hnízdo je úplně nade mnou, ale ty vosy, ty vole, včely na mě ještě nejdou. Takže to je fajn. Kámo, myslím, že tamhle je kamen. Kamen. Dobré, říz. Co do píči? Hej, ne, ono se to musí stealth. Oh, kurva, zase omlouvám, to jsem nevěděl. Kdybych to věděl, tak to udělám. Teďka to vím, takže teďka to udělám bez chyby. Koukejte na to. Ani jednou neumřu, ani jednou nezaškobrtnu, ani jednou nezakopnu o kámen velký metr. Co to melu? A proč je to nadčítání tak kurva dlouhý? Ale hej, mám 600 FPS, to je docela fajn. Při těch načítačích obrazovkách a v menu je to vždycky do piči. No aspoň, že mi tady spawnuli skútr. Děkuji za tento... ty vole, tamto je větroplach, tak tuto bude... vodoplav. Tuto bude vodoplav. Vodoplav. Kurva, AJ. Ty vole, kam to s tím jezdíš až, ty vole? V klidu, bro, v klidu. Máme spoustu času. Čili, nevidíš nic, zajzle, ty tamhle máš kamen. Ups, nečekal jsem, že... Neotravujte mě, ryby. Nečekal jsem, že to uvidí. Každopádně tady máme rybičky, které můžeme stáhnout. Tygří ryba. Co to na sobě má nějaké skurvené pruhy? Nemá to na sobě pruhy, proč tomu říkáte, že je to tygří, kurva. Tygří to není, do píči. Hele, o cože, kdybych tu čekal tak 4 hodiny, tak se uklidní a vůbec nebudou řešit. Aha. Oni už se uklidnili teď a vůbec neřeší, že jim někdo zabil borca nebo kámoše, to nevadí. Tam je další debil. Pic ho.
Do piči! Počkej, co? Hej, děláš si ze mě srandu. Opravdu? Jo, aha, takže když vás odhalí velitel, tak to vadí, ale... velitel, tak to nevadí, ale když vás odhalí prostě tu ty čuráci, tak to vadí. Aha, tak to je zajímavý, to jsem teda vážně pobral. Tyve, to dává smysl, kurva, to je pěkně nefér. Předtím jsem to sice posral, ale... Ty vole, to je nefér. No dobře, ještě oberu tebe, kamaráde, protože ty taky něco máš, že ano? Jako munici, nějaký prostě pičoviny, ještě tady máme truhlu, tak dobrý den. Pane, slyšel jsem, že chcete přesunout a já vím, kam vás přesunu, do vody. Do vody, máme možnost tamhle, no prostě tu je nejbližší možnost a jelikož nejsem Eďa z AC4, abych tu s ním sprintoval, tak prostě AJ je s ním pomalej, takže chci tu nejrychlejší možnost. Ještě stáhnu tu těch pár rybiček, protože ty vím, že se taky hodí k něčemu, nevím k čemu, ale hodí se. Šipku přímo do té ryby, ty vole, jau, to muselo bolet. A jo, tady splave ten debil. Dobré, mám, no vidíte, ale zrovna si z nich můžu něco vyrobit, výborně. Takže nasedneme na náš vodoplav. vodoplav. Dobře, uprchněte z oblasti. Teď já se snažím, kdybyste mě nechali, kurva, a nedávali jaké to těžké úkoly, tak jsem odsaď hned. Jsou pěkné hory, dámy a pánové, to jsou velmi pěkné hory. Dobré, máme to splněno. A myslím, že půjdeme na nějakou hlavní misi, protože prostě chci jít na hlavní misi. Ty vole, co to, kurva. Dobré, otočky tady dáváš. 18 litrů, ty vole, to docela jde. Tak, ježíš, zase ty vole do piči, zase mapa na M-ku. Takže, můžeme jít na misi Longina, anebo na misi Badry. Já bych chtěl na misi Badry, protože Longina známe a misi pro Badru, tu máme vlastně, to je první mise pro Badru. Takže, hele, Longinus, jako, vyberte si sami, šli byste za malou holčičkou, hodnou, milou, anebo za pošahaným magorem, který věří v Boha a... Sice tam má jako spoustu zbraní a minule mi dal škorpíka, takže jako why not, ale já se ho trochu bojím. Je, upřímně tak. Dobrý den, jdu to bum bum prásk, bum bum, musím se naučit, že je dobrý tak se jít sem, koupit si tohleto, pokud to potřebuju. Tak, FPS nějak, omlouvám se. Tak, jsme opět v Banapuru, nebo jak se to tady kurva jmenuju. A můžeme! To píči. Ty vole, jakmile jste vždycky v tuté oblasti, kde jsou nějaký lidi nebo vesnice, kurva, ty FPS jdou fakt dolů 45 FPS, omlouvám se, ne, fakt se omlouvám, tak nemůžete tasit zbraně, ale co je nevýhoda, že nemůžete tasit ani wingsuit, ovšem, co si můžeme tedy vyrobit, prdele, zase to ebko, tak, dovednosti, oho, 4 body, ty vole, smrt ze spodu, klidně, co tu ještě máme, tu to je dobrý, přenášení hor, můžu přemístěvat, houba na náboje, osobní zbroj je při absorbování poškození mnohem efektivnější, to stojí 3, ty vole, cíl na mužce, pistole a ostřelovací pušky lze nyní nabíjet při míření, to mi nepřijde asi tak úžasný, ležérní ostrostřelec, přesnost většiny zbraní při střelbě od boku bez použití se značně zlepší. No, why not? A ještě si můžu koupit tohleto, třeba větší výdrž auta. A můžeme si vyrobit z těch ryb. Hele, batoh, no vidíte, jak se to vyplatilo. Dobré, už můžu, prosím. To prdele práce! Kurva! Ty vole, to jsem přesně čekal. Přesně jsem čekal, že se tuto stane. Dobře, nevadí. A ty vole, myslí... AJ, jestli to netrefíš. Mezi těma stromama, ty kurvo. Dobré, soustřeď se, nějaký buk, to je nějaký, to je nějaký vole smrk, či co, borovička, skurvená, nema pánové, co máte na Vánoce, my máme vždycky borovičku, čerstvě řežu, legálně jsem chtěl říct, jaká rychlost, AJ, brzdí to, prosím tě, a přímo na tu misi, sledujte to, přímo na tu misi. No tak ne, do prdele, trošku dál. Nevadí, jsme tu. Paying respect to the families. AJ, I've never seen anything like this. I've never seen anyone carry around their mother's ashes. Yeah. You think my father's funeral was like this?
I was too young. But I know his death broke the golden path. Things would be different now if he died fighting. But he didn't. He was murdered. Murdered? Oh, wait, what happened? All I know is that he was killed in his house east of Banapur. It's still there. Maybe you could go there and find out more about him. Just be careful. That area belongs to Noah now. I have to go. Omlouvám se, to si něco tady želu. Hele, každopádně. Z toho, co jsem pochopil, jdeme kouknout do baráku našeho otce. Kurát jsem si poplil, vole, popfilter. Ale my tu máme... Ne, to ne, z toho mám strach. Aha, jo, takže to byla jen taková jsem se toho kurva hodně, ty vole, tady dozvěděl. No nevadí, ale půjdeme na tuhle základnu, protože můžu. To je ten důvod. A myslím, že bych si mohl koupit sniperku a ukázat vám takový trik, který jde udělat. Který je hodně dobrý na rychlejch 15 zkušeností z těch základen. Takže tak, ještě... Oh! More! Mám jakou exkluzivku a já vím, že ji bez tak používat zase nebudu. Takže, koupit, upravit všechno. Zbraně. Tak. Koupit snipu, prosím. Dejte mi tu sniperku. Jenomže je problém v tom, že... No, já to zatím dám ještě místo tohohle. Doplňky. Tlumič rozhodně nezbytnej. Výkonná optika rozhodně nezbytná, prodloužený zásobník, no může být. A nějaký ten, tyjo, to je pěkná. Upřímně nechápu, proč se to jmenuje krutý. Ale z to vemu prostě, protože je to růžový a co je růžový, jak mě přitahuje. Ne, dělám si píču. Dobré, jak je to, prostě já tady brdel, ne, tyjo, to zase daleké. To je dobré, to se mi líbí. Zase daleko, ty vole. Tady by měla být gyrokoptéra. Je tu. Yes, je tu, nice, dobré. Takže to bude mnohem lehčí a rychlejší cesta. Jinak tuto epizodka bude půlhodinová. Tak, jak jsme se domluvili, že ano. Už před hodně lety, vole, když jsem říkal, že to bude půlhodinový. A nikdy to půlhodinový nebylo. Asi ještě trošku snížím hlasitost. Tak, o, tapír, tapír utíká před kočkou, ukáž tapíre, tapír je v piči, tapír to nepřežil, ovšem já si myslím, že by se mi ta kočička docela hodila, kočička, ty skurvená, kurvo, no, kam běžíš, přede mnou se jen tak neschováš, tapír je můj, já si z něj jenom odřežu kůži, no jenom stáhnu z kůže, neboj se. Sice beru i maso a nikdy nebere AJ i kůži, aspoň to tam nikdy není vidět, ale to nevadí. Dobré, to bychom měli dalšího tapíra, jako kdybychom jich kurva už nezabili dost. Chudáci tapíry, ty vážně v tutý Let's Play serii, vážně v tutý Let's Play serii kurevsky trpí. Kočičku necháme kočičkou, necháme jí bejt, co more. Jsem nechtěl, já chci... Granát. Pikabum! Nice. Jeden. No prdele, já to házím moc daleko. A seru na ně. Kurva, z té kamery vám určitě bylo blbě, se omlouvám. Kolikrát se v tuto epizodě budu ještě omlouvat. Do píči. Mohli bychom potom jít ještě na tam tu rozhlednu. To je pravda. A taky bych si mohl... Já vůbec nepřemýšlím. Kurva, už je tam ta základna. To není žádný objektiv místo, kde je to míru milovný, tam jsou zbrdi. Dobře. Takže, prosím tě neseřej, ať mě neseřeže virtule. Ne! Ty vole, no, tak to je piči. Trik je v tom, že prakticky
vy když je odstřelujete, nebo prostě trik je v tom, do prdele mám málo nábojů. Trik je v tom, no jasně, vyplejtvají ještě ty náboje. Trik je prostě v tom, že budete stát na nějakým dalekým místě a prostě je všechny odstřílíte, jo. Prostě je všechny odstřílíte jednoho po druhým a ty vole, ty krávo, Franta se pěkně rozjel. Franto, dobře ty. OK, Franta to možná udělá za mě. Ty vole, sledujte. Bum, a ty krávo, ty vole, Franta to tam docela jezdí. To je tak, ty vole, to je makač. Ty píčo, Franto, dobře ty. Ty ve vyřezal 1, 2, 3, 4, 5 scápků. Trik je prostě v tom, že musíte odstřelit všechny a oni jako můžou prostě klidně, vedle nich můžete zabít borce, ale jakmile vás neuvidí, tak furt máte šanci. Ježíš, jak plave. Je hezký, jakmile vás prostě neuvidí, tak furt můžete mít ještě 15 zkušeností a udělat to na tu nejlepší možnost. Čili, to já přesně udělám, do prdě, mě fakt padou ty FPSka, dámy a pánové, já se omlouvám, no. Já renderu video a zároveň prostě já, je to pro vás, jo, hele, takže se uklidníme. Tak, dobrý den. Přišel jsem sem s úsměvem a neříkej mi, že Franta vyřezal absolutně všechny. To si děláš prdel, ne? Franto, ty vole, jestli jo, tak... Franta vyřezal všechny a posledního cápka jsem zabil ránou do koulí. No to mě poser. Ty vole, já si jdu ochočit Frantu. Franto, pojď sem, ty jsi taky... Oh, wow, ty FPSka jdu fakt jdu. Franto, ty jsi taky týpek, pojď sem, Franto. Franto, no ty jsi tak hodnej, já ti děkuju, ty jsi mi vyřezal úplně všechny, broško. Děkuju ti, ty jsi mi vyřezal úplně všechny, na mě zbyl jenom jeden, počem. Počem, ty vole, já nemám ten skill, do prdele práce, kurva, já chci ten, drž hubu sabale, teďka musím. Tak, tohle to si aktivujem, tak, ano, já vím, jak se to robí. Franto, počem. Pardon. Jet, pacem. Jo! Mám Frantu. Franto, díky. Jo, promiň, Franto. Vrát se tě střelu do hlavy. Franto, ty jsi tak hodnej. Pan Chiffon. Takže Franta vyřezal absolutně všechny borce, na mě fakt byl jenom jeden, dobře ty Franto. Jo, F-ke. Ty vole, jak se... Ha, jak se to kurva ovládá, tuto pičovina, dovednosti vole, a ukaž mi to. Jo, už dobrý, už vím. BOOM HO HO! Demoliční četa vymrtky! Rozbiju vám auták, ty krafo! Ty vole, co si děláš, prdel? Franto! Ne! Franto! Ty vole, tak jsi debil! Ten kretén se tím zabil! Hej Franto, ty jsi taky imbe... Franto, děláš si ze mě prdel. Tyve, on mi nejdřív vyřeže celý stanoviště. A potom mi zdechne, když... Budeš sloužit pro dobrý účel. Promiň. Promiň Franto, byl jsi dobrý. Byl jsi ten nejlepší slon na světě. Co ty čuráku? Další Franta. Nice. Pojď. Boom. Ty krávo. Franto, dobře ty, výborně to děláš. Co more? Franto, nech mi nějakýho. Boom, dobré. Fajn, to byli všichni? Jo, to byli všichni. Franto, výborně to děláš. Výborné to bylo. Dobré, je tu ještě truhlička, pro kterou si samozřejmě musím zajít. Tu nesmím samozřejmě vynechat. Dobré, tohle by bylo, truhlička ještě ve vodě, tu taky nesmím vynechat, prosím vás. Všechny truhličky musí být moje. Kondom! AJ, ten se nám bude hodit, i když... Jak se jmenuje? Amita nám stejně nedá, to je v prdeli. Protože určitě po Far Cry 3 každý čekal, že si to s ní AJ rozdá, ale bohužel. Opak je pravdou. Tvrdý opak je pravdou. A co tu máme? Vám to vevnitř, nebo kde patuje?
Hej, kde to je? To není vtipný. Jo, tady, dobré. Dobrý den! Pomoz mi. A když tu budu hodinu stát a čumět na tebe jak debil, tak ti to vadit nebude. Hele, kámo, já nejdřív potřebuji tady vole, něco tady domluvit, jo, tady. Koupit různé pičoviny. Jo, prostě se to hodí. Přesně tak, tohle to mám všechno. Tak, dobré, teď se tím můžu věnovat. Dobrý den, záchrana rukojní. Královská armáda objevila skrý zlaté stezky a zneužívá civilní rukojmí. K drancování zdejších zásob využijte této příležitosti k osvobození rukojmí a zajištění ukradeného zboží. OK. Tak jo, čili to je zase klasický osvobození rukojmí. Co na tom kurva nechápete. Čtyřkolku. Vememe si tento stroj a jedeme. Hlavně rychle. Neříkal jsem náhodou, že půjdu na tu... No to je jedno. Čau Franto, jak se máš? Víte co jo, já bych mu říkal Jumbo, já nemůžu, jinak všichni by mi řekli kopíruješ ty vole, kopíruješ ty svině. Za to ti dám dislike. Jo, a já jako fakt dislike, prosím, ne, jakmile mi dá někdo dislike, prostě sedí ve vaně, řežu si žíly, jo, prostě je mi na hovno. Tak, úplně ten dislike mě vždycky zabije. Dobrý den, co tu máme? Opět musí přežít všichni, nebo ne, aspoň polovina. No a zkusím, aby přežili všichni. Co to bylo, kámo, si nějak zakop? No. Jak to udělat nějak rychle? Myslím, že tuto by bylo fajn. Nice, dobré, to bylo celkem rychlý. Ty vole, jsem to tady vyřezal. Jako... Nevím, vole, teď mě nic nenapadá, kurva. Dobrý den, co tu máte? Dva... Hello. Střelím tě do palce. Máte tu prostě tu ty dva diamantíky na minimapce, což znamená, že tu máte dvě truhličky. Vintage porno! Výborně. Tebe jsem okrát. A to je všechno, dobré. Takže teďka... Jo, půjdeme hele na tu... Půjdeme na tu zvonicu. Půjdeme na zvonicu v opicu. Ale nejdřív vlezu sem, abych mohl použít wingsuit. Sabale, vážně se mi budeš hlasit po každý pičovině, vole, co obsadím nebo udělám? Jako... Díky moc, ale začínáš mě pěkně srát, kurva, jsi otravný víc než ženy. Ženy, to stvoření nepochopíte. Jo, pánové, nepochopíte, to je nepochopitelný stvoření, ty ženy, to je hrozné. Dobré, takže padák, aby jsme doletěli ještě dál. No a skoro, au, teď jsem si pěkně nabil. Na kokos. Jak je to daleko? Daleko. To prdel, kde je to M-ko zas tady, dobré. Bum. To je 200, vážně, 300 metrů, kurva. Ještě, že tu máme tak úžasné vymoženosti 21. století jménem Hák. Že ano, AJ? Jasně, jasně. OK, fajn. Jsem rád, že mi rozumíš a že se chápeme a že jsi se mnou. O, propaganda. Dobrý den, přišel jsem jenom strhnout papír. Strhnem papír, raz, dva, tři. Ježiš, čus kámo, vás jsem tady vážně nečekal. Ještě, že mám tuto pistoli, která je poloautomatická. Nebo prostě... Střílí v dávkách, jo. To stačí. No prdele, kudy se tam zase dostanu, ty vole. Tudy, dobré. Tam šli další borci, to mě absolutně nezajímá. Čus, kámo. To by bylo asi jedno, že tu máš venku tu ty debily. Díky, no, zbrde. Co to? Byl jsem, kámo, jako nebyl jsem od tebe zase tak daleko. Dobré. Aha, to je karmická událost. Nice. Bum. Dobré, hlava. Jo, oni se tady honí s psama, ty debilové. Píči. Dej mi XP, pse, nekrať mi. Co? On vydrží kulku ze sniperky do hrudníku? Tak ty jsi dobrý Iron Man, ty vole. Ne. Hej, ty kokote jebnutý, tupý blbý. No dobře, aspoň nějaký ten, no. Jakou tu událost. Teď mi tady zabili dokonce ty vole, ty čokly. Vážně se nedokážete vypořádat s pár čoklama. Opravdu. Ale víte, dámy a pánové, co já udělám, tohle. Hop. Hehehe. Sice jsem v autě, ale to mi nevadí. No tak, ober ho.
No a vidíš, že to jde. Ale hej, mají tu aspoň auta, takže to je fajn. Jedeme na zvonici. AJ, dělej, nastartuj to, dej tam šestku a jedeme Tour de France. Počkej, to je vlastně na kola. Rally Kirat. Co do piči, máš problém, zmrde? Neměj se mnou problém. Nerad řeším problémy a když už je řeším, tak je řeším tak, co, takovým způsobem, který by se ti vážně nelíbil. A to je bum bum prásk. Dobré, jakže je to daleko? Já tam nevidím, 270 metrů, jo. Zapneme si automatický vole řízení, a protože jsme kundy a neumíme řídit normálně. Dám si prdel. Já jsem ty psy nestah, kurva, nevadí. Ale co vůbec potřebuju, mám jeden ten, no nevím, dej to třeba do tuto, nebo do tuto, mně je to úplně jedno, výroba, pouzdro na zbraň, vylepšení kůže medojeda, medojed, kde to je, na munici, my totiž nemáme ani jeden, kůže divočáka, my jsme nepotkali ani jednoho kňoura, to si ze mě děláš prdel. My jsme fakt nepotkali ani jednoho kňoura. No tak to jsme pěkně trapný. Ale tamhle vidím nákladňák. Aha, my jsme mohli mít toho variora. Protože kurva, na AKáčko se nedá, co aspoň já vím, tak na AKáčko se nedá dát sklumič. Nebo jestli jo, tak vážně nevím. Kde je ten nákladňák? Jak je daleko? Ne, co to? Mně se to právě drblo. Mně se načítá mapa. Do prdele. No prostě vidíte, že já letím úplně do prdele. Tady nebyla cesta. A mně se to načítá a já se toho bojím. Mně se načítá mapa. A trvá to dlouho. Kurva. To ne. Za chvíli mi zazvoní budík. Za minutu. Do prdele. Ale dáme a pánové, to ještě střínu. Co to do píči? Co to kurva? Jo, takže on tu byl most, ale nestihl se načíst. Nech mě bejt! Ty čuráku, já odsaď nemůžu vyjet! Ne! Co to do prdele je? Nech mě bejt! Se musím vyléčit. To si ze mě děláš prdel. To si ze mě teď vážně děláš prdel. Jak se odsaď dostanu? Asi se... Já to musím... Hej, co to... Co do prdele? Ne! Nech mě... Nech mě bejt! On je nade mnou a... Dává mi... A teď jsem ho zabil. Ani nevím jak. A vím jak! No tak, AJ, dostaň se z toho bugu! Ne! Ty vole, já jsem zaseklej! Co kurva? Ne! To si ze mě děláš prdel! Hej, ty vole, já se odsaď nedostanu! Já jsem zaseklej v tom mostě! Právě mi zazvonil budík, že už musíme... Hej, to si fakt ze mě děláš! Co to je? Dámy a pánové, tohle je velmi zajímavý a ještě nikdy se mi to nestalo. Co to do hajzlu? A jako jak se odsaď mám kurva dostat teďka? To si ze... Jako, můžu sem zaháknout, jo. Ale i když se skrčím, tak to nefunguje. Jsem jakoby, bych se znášel a jako když se zaháknu, tak mě to z toho nedostane, čili... já se odsaď nedostanu. Já musím udělat tuto věc? To si ze mě děláš srandu. Dobře, dáme panové, až budu u té zvonice, jak to střídnu. Nebo tak prostě vám to střídnu, protože už mi zazvonil budík a normálně bychom to stihli, ale jelikož se nám stalo tohleto. Ty vole, jak se nemůže načíst most, kurva? To je tako... OK. Až tam budu, tak se vám ozvu. Dámy a pánové! No čau kámo! Ježiš, to si roztomili, hej!
Pane bože, dáme panové, já našel medojeda. To si dělá... Dáme panové, medojed, koukejte na ně, jak je krásný. Kámo, čau, jak se máš? No. Nech tě bej, ty malej zmrde. Medojed je absolutně nejlepší zvířátko. A samozřejmě, kdybych tady vyprávěl něco, co o medojedech vím, tak bych samozřejmě kopíroval a kradl. Takže samozřejmě radši nic nebudu říkat, prostě to zvířátko mám rád. A bohužel musím zabít, he. Kde pasi? Ty bimbaši, no čau, jak se máš? No, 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 no čau. Ale dámy a pánové, meduje to absolutně nejvíc silnej. Takže já ho zabiju tu tím stylem, protože já chci dvě kůže. Ty malá potvůrko! To je jak ten jezevec, no, akorát... Je to americký jezevec, no, co na to říct. Kurva, nech mě bej ty sráči. Ty malej zmrdé. Já z nich chci dvě kůže a jelikož nemám luk, tak... Skurvený zmrdi, jak si dovolujete mi zabít medojeda? Čuráci skurvený, no dobře no, hold asi budu mít jenom jednu tu kůži, protože myslím, že když ho zabijete kukrinou, když ho seřežete, tak máte dvě kůže, jenomže ty čuráci ho museli zabít, protože pane bože, vidím medojeda, který na mě neutočí, vidím medojeda na 100 metrech, neutočí na mě, je absolutně v pohodě, ale stejně ho musím zabít, jo, to dává kurva smysl. Čau ty čuráku, ale prosím tě nezabíjej ho, protože já bych ho docela rád osvobodil. Aspoň tu karmu na ženu trošku zpátky. Dobré. Tyhle, to je taky událostí, než se dostanu na tu... To je taky, prostě chci udělat jednu věc, jenomže jedu a po cestě potkám milion dalších věcí. Co to je, kurva? O, oh, dámy a pánové, mám tu, no tu ty zmrdy, čau, vás přejedu, co to dobíči. Už máme načtený most, výborně. Mám tu druhý nákladák, takže dneska serem na zvonici, ale půjdeme na nákladák. Čus ty zmrde, pojď sem. Dobré, mám tě, easy, jak dva špízy. No co chcete vy zmrdi? Já vím, že mi to tam dostřelí. To prdele práce. Dej mi tu sniperku. Dobré, fajn. No dobře no, takže omlouvám se, dneska neuděláme zvonici, ale za to budeme mít odemčenýho Warriora, což je myslím, že ještě lepší než nějaká posraná zvonice, která nám jenom prostě odhalí vole věci. Takže, dobrý den, přišel jsem sem s úsměvem, ty vole tento drandí, kámo. Čus. Hehe, debile. Hej, dáme panové, já ho zkusím sundat z toho mostu. No pojeď ty vole. Co do mě bouráš, tak si normální. Pojeď, dělej. Ne, já jsem tě chtěl schodit, ty sráči. Aspoň ti prdnu gumy, zmrde. No dobře, ale dáme panové, já tam dojedu a... Až tam budu, tak se vám asi klasicky ozvu, protože nechci, aby tuto epizoda měla milion let do piči, jak to kurva jezdím. Aj. Jak to kurva je do pi. Já jsem se dobrý, fajn, už jsem se lekl, že jsem se zasek. Čili, protože nechci prostě, aby tuto epizoda měla milion let, čili až tam budu, tak se vám ozvu. Ale práce, kurva. Dámy a pánové, jsem zde. Úspěšně jsem dovezl nákladák. A máme dostupného Warriora. Takže super. Akorát se bojím, že asi určitě na něj nebudu mít. Ukaž mi to, bráško. Ano. Zboží, ano, dej mi to všechno, prosím tě, nakoupím a jo, nemám na to, výborně,
Nemám na to, skvělý, do prdele. No každopádně dámy a pánové, já si myslím, že tuto by pro tuto epizodu mohlo opravdu stačit, pokud se nám video Sabale, já už s tebe dostávám rakovinu, kurva, drž hubu, zmrde. Pokud se vám video líbilo, můžete mi dát like, pokud se vám video nelíbilo, stejně mi ho tam dejte a pokud se vám moje tvorba na YouTube kompletně líbí, můžete mi dát ještě odběr, bude to ještě spoustu videí, já se na vás budu těšit u dalšího videa a do té doby zatím, kurva, s kým tady vy buzeranti bojujete, zmrdí skurvený, bum bum krásk, ty vole, bože můj, ještě se tady vyzvednu odměnu, byli to všichni, no tak mi dej odměnu. Ježiš! Uáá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 
ještě zabijeme do sorožce, ty pičo, ne. To si ze mě děláš prdel, ten nosorož jsi mě zabil. No, tak asi zatím zdar.